tak pojď, pojď, hop, hop, hop. Pojď rychle, bírej se, dělej. Hlavně dejchej, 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 pojď si. Pojď si, vždycky se rozvydejchej se a pojď. A pust to. Hop, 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 pojď. A makej. A za chvilku doprava. Co, pojď, pojď, pojď. Pojď, pust to. Dupej, dupej. Ah, ah, ah. Tak to vem. Chlape, pojď, pojď, pustě. We'll be right back.
Can you hear the heart?